Ale oni su se teško činili, dokež Gerhard Hendrich je to se dok měl tu ryčný kurs, serbský ryčný kurs, ve Klankodživovat v Ševět a činil, a co se oni došť do toho dali, to je to potom pokazalo, da su oni dobili tekste vukničky, su doje byli ve serbštine, to však je potom užadanie tiež. A to sa nie, bohužiaľ sú všelaké, nejsme ženy serbstarali, a čo sú oni krásne boli, vlastne je za čas. Karla Schrödera, když ja v také Budešine 7 inscenácií za sebou činil ve jednom tempe a ve jednej umělské vůrunaniu, tak so člověk může říct, to je krásný čas. A tam v tutem čase, kde jsem režisérom, jsem já tež osobně najviace jako umělec, jako raja úzbytkov a za mě, za požiše život.